dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Rock of Ages 2. Máme tady 8. epizodu, opravdu díky za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích. Minule jsem dostal přes píču od umělé inteligence, což je naprosto potupný, takže teď, abych to zahrál na jistotu, si nebudu brát jinačí šutrák než ten opancéřovaný, protože je kurva výborný. O, Pompeje! No teda. Skulls in a castle of pain, I sat on a throne of... How many times do I need to tell you I want to face the crowd when I'm talking to them? On a mountain of skulls in a castle of pain, I sat on a... What? What is wrong? I am an actual demon with terrifying powers. Such... Words. Many devils have two faces, okay? Jesus. Just scratch me, okay? You already knew you had bad breath. No! Breathing fire is hardcore like a dragon! No, I was blowing my nose. That wasn't you guys are jerks. I'm blowing up your volcano. Teda musím přiznat, že Rock of Ages 2 učí historii mnohem líp než Assassin's Creed série. Tohle jsou čistý fakta. Ještě k tomu nádherně, v tomhle nádherném stylu. No nicméně, kolik nám ještě zbývá šutráků? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, takže bychom měli mít ještě 5 kol, pokud počítám správně. 5 ještě válečných režimů, 5 míst, který budeme muset zbombardovat. A co se týče obrany, tak tady je akorát jeden jediný slot, pak tady jsou sice další, ale tam už to vypadá, že nic není. Tak jo, vezmeme si jeden náš armor boulder. Ej, leceš miláčku. Tak. Jo, tohle bude pěkná mapa, tady budeme muset přeskakovat hořící lávu a jet pořádně z kopce hezky dokola. Víc hardcore by bylo, kdyby jsme jeli ze spoda nahoru, ale kurva drátko by to bavilo. Tyjo, tady by se možná hodilo to kolo zase. Seru, na to vezmu si tu opancéřovanou. Tak, rozhodně se bude hodit Bull of Heaven, tady to je jako jasný, nějaký ty krávy, nějaký ty Anvil Bully. Samozřejmě klasická věž taky neuškodí. Tady možná jakoby neúplně, no zkusíme odpalovačky a zkusíme, co je vůbec ta Bellship? Jo jasně, ona střílí kanóny, teda ona střílí dělový koule z vrchu. Hele, zkusíme ji, uvidíme jaký to bude. Ať tady furt nejedu s tou osvědčenou klasikou. Tak jo, 5000, to je docela slušný, kde začínáš zmrde? Jasný, tadyhle se jede takhle pěkně dokola. Musíme najít to správný místečko, kdybychom ho mohli poslat do hajzlu. Tadyhle se to docela rychle seskakuje dolů a tady už se pak jede na finále. No, tadyhle je tohle nejlepší místo logicky, protože když ho zpomalím dobře tady, tak on pak nepřeskočí pořádně ani tu lávu, ta ho sežehne, zpomalí a tadyhle už je docela málo místa na to, aby nabral nějakou brutální rychlost. Jo, ok, to zní jako plán. Takže, osvědčená klasika, nikdy mě ještě nesklamali. Tak, jeden, druhý. Tady takhle dáme pár sticky, tady dáme jedny krávy, druhý krávy, tady to chce nějaký ty, tady to chce rozhodně věže, třeba mi dát do šachovnice, problém je, že já nevím, co znamená šachovnice, protože jsem idiot, takže to ty vole, já mám takový, proč mě vůbec nenapadlo postavit ještě hákovej kři, o no jasně, protože mám rád zpeněžení u téhle série, tak, a co ta dělová, co ta loď, já vůbec nevím, jak bude střílet, ale zkusíme to takhle, prostě ji tam prcneme a uvidíme, co se stane. To je víceméně to, co dělám úplně po každý, takže to je asi jedno, že jo. Ty, ale tady to ani nejde přeskočit, protože to je kurevsky daleko. Tadyhle ten finish levelu je pěkně brutální, doufám, že on tam toho moc nedá. To by se mi celkem hodilo. Tak, ještě takhle dva s kovadlinou přímo na čele a jsme připravený. Tak jo, tady je tu obranu. Není možný, aby ji pokořil. Ale 5 litrů na první kolo, to je docela slušný, no. Tak jo. Tohle bude dobrý. Mám už jeden, ale já jedu taky za chvilečku, takže on má o chviličku rychleji postavený šutrák, ale fakt jenom o chvilku. Co on to má za šutr? Nemá náhodou on ten šutr s tou rozbuškou? Mám takový pocit, že to bude určitě ten s tou rozbuškou. Já nevím, jestli bych byl schopný s ním hrát, ale jo, on má určitě tu rozbušku. Ty vole, ježiši. Kurva, já jsem si zase vybral šutrák.
Tady pojedu v závratné rychlosti a ještě budu muset manévrovat, abych neslítnul pryč. Tak, no jasně, hezky se utopit v lávě, to ta dává docela hodně, takže žere dost životů. Za každou sekundu vám vezme kolik, tak 10-15%. Jasně, nějaký trapný hradby, koho to jako má zastavit, ještě jednou. Ježiši. Dobrý, najednou projíždím. Válečná loď. Tak, co se tady tudy má, takhle to vezmu na rychlovku, OK. Hoho, viděli jste tenhle skip? Takhle se to dělá. Tak, já jsem tady ještě dřív než on, to je ale idiot. Pojď mi, pojď mi. A jsme doma. To byla slušná docela pěkná rána. Mimochodem někdo psal do komentářů, jestli jakoby... A čekat, moment, musíme sniperovat. Děle. Jo, co on tu do... Jo, on tam má ty krávy, já si říkám, co to do prdele tam je za bezbožnou zmrdovinu. On tam má ty krávy zase na sobě. Tak, ještě teďko to přijde. Teď ho buď ten bůl odkopne, ne. O, pozor! On ho odkopne ale na druhou stranu. Do píče, to jsem zrovna nechtěl. Kurva! No nic, no stejně, dal mi menší ránu, protože byl solidně zmasakrovaný. Jeden můj bůl bohužel chcípnul. Sá, tak toto se postaráme, dáme tady jednu. Druhou, hezky dohořící lávy odpal. Tadyhle ten je v pohodě, tady padnula jedna věž, ale to se jednoduše nahradí dvěma dalšíma. Já jsem jak hydra, kamaráde. Tak, tadyhle to je v pohodě, tady nabral docela dost těch krav, tu on je snad sebral do prdele všechny. No nic no, tak ještě tady uděláme tadyhle tu mňaminu. Tak, a další krávy semhle dopředu. Já si nemůžu pomoct, ale tohle je čistý nadšení, kurňa, tohle je čistý nadšení, jak od malého kluka, co tady prostě, co tady staví nějaký zmrďárny. Tak, ještě si dáme takhle jedno lva, i když tohle je blbý místo. A tady bude zase zpomalený, když bude zatáče. No nicméně, co jsem chtěl říct je, že někdo z vás se ptal v komentářích, že jestli jakoby, já vždycky dělám skok na konci, než to narvu do té brány. A někdo se ptal jako, jestli to má nějaký smysl, jestli to dává větší poškození, nebo jestli naopak, tím právě nestrácím rychlost nebo poškození tím finálním výskokem. A já upřímně nevím. Já to dělám jenom kvůli tomu, že prostě mi přijde, že když skočím a trefím prostředek té brány, jak to je pořádná mrda, ale myslím si, že to nemá vůbec žádný vliv. A rozhodně by mě to, myslím, že by mě to nemělo zpomalit, jo, většinou, když už mám tu max rychlost, tak je to celkem jedno, jestli vyskočím nebo ne, takže já to dělám čistě pro prdel, jenom pro efekt. Počka, moment, tady si můžem trošku skipnout zase, jenom to musím trefit, no, to piči, no kurva! Tak to není dobrý, ta láva mě teďko solidně pocuchala. Tenhle skip se nevyplatil. Tenhle ten se fakt nevy... Oholeme se, co on to má? Teďko má, on má boulder, který hoří, který už je obalený v lávě, to není fér na lávový mapě, co to kurva? No, já mu dám teda teďko menší poškození, protože jsem dost dojebaný. A to ještě budu rád, když se trefím. Tak, pojď mi. Ale co to bylo? To si mě děláš kozy, ne? Tohle to měl být pořádný výskok? No, tak to bude slabý. A, cože? Tohle bylo za 118, teda, no, to není moc, ale sebralo mu to kurva hodně těch životů. A tyhle, já ty hře nerozumím. Tak, kde pak ho máme, blbečka? Tyhle, ten dostává od těch kravek. Ale poškození není moc velké. Jo, oni ho tady drtějí ty bejci s kovadlinama. Tak, pojď. Dobrý, tak. O, ten dostává docela slušný poškození od těch blesků. Ještě ho tady jednou někde odchytit. Pojď, pojď, pojď. To je nádhera. To je nádhera! Tyjo, tohle to je absolutně přesně to, co potřebuju. No to je kokot. Kurva! To je druhý Bull of Heaven, který ho si mi zajebal, ale já tě snipu, ty čupko. On je mrtvej, že jo? No? Boulder má v prd, teda Boulder nemůže být mrtvej, ale dostal prostě bídu. No to je parádička. Tak jo, tím pádem to máme pořešený, tadyhle to je... Ta část je fakt dobrá, protože se přes ní nemůže dostat nikdy pořádně. A ta... Ta Battleship taky jako rozhodně nesklamala. To jsem příjemně překvapený, ono taky stojí 700, tak jsem doufal, že budou nějaký pořádný výsledky. A oni jsou! Tak, tady by to mohl projet takhle, jak mu to trošku znesnadníme. No dobrý, já jsem se svými obranama spokojený. Teď asi, já nedám takovou pecku na to, abych ho zajebal teďko v tadyhle tom třetím kole, to se mi nepoštěstí. Takže ještě, což se jede? To je takový hovado nedočkavý. No zatím mi nic moc neudělal, první rána byla slabá, tu druhou to tam vůbec nedojel, slabko. Tak. Hej. Nevím, co, o co mu jde, normálně chlapi nemají problém s dokončením svých koulí. Tak. Do piči. Dobrý, to ještě bylo v klidu.
Tadyhle ty Leonardovy tanky, ty jsou hodně pěkný. Akorát, že ty ještě nemám. Nevím, jestli jsou k něčemu vůbec dobrý, mě nikdy nějak extra nezastavili. Ale tak co třeba, ale dopí. Já tu bábu nenávidím, ty vole. Zasraný Pompeje, kurva drát. Mimochodem, je známá fotka, klidně si ji vygooglujte, jmenuje se Pompejský masturbátor. A je to fotka mrtvoly cápka, který v Pompejích umřel s pérem v ruce. Nedělám si prdel, ok? Nedělám si prdel. To je způsob, tak bych někdy chtěl taky odejít na onen svět. Hlavně stylově. Oh, dobře, teď už mi dal pecičku. Dělej, dělej. No, to je zase skok za všechny prachy. Ježiši, co já dělám, vole? Tak. No, no. Já ještě jednu ránu od něj přežiju. To jako není šance, že by dal. A on ode mě už další nepřežije, jenom se tam musím dostat, takže tak jako tak máme vyhráno. Ale tady se teďko dostal nějak rychle to projel. Já myslím, že to chce další Bull of Heaven, tady jsem na tuhle tu lokaci. Jo, Bull of Heaven je to, co tady tomuhle scházelo. Myslím si, že nic jiného by to nemohlo být. Tak. Takhle, takhle. Tu, ono mi to vyšlo úplně přesně na jeden jediný goal. Pěkný. Tak. Teďko končíš, kamaráde. Počkat, to jsem vlastně já. Já si zapomínám na to, na úplně jednoduchou věc, že když tady stavím kurva obrany, tak jasně, že bráním sám sebe. To by byl plot twist. Normálně já se vsadím, že kdyby ta hra udělala level, kde by jen tak, bez toho by vám to řekla, aby to vám jakožto hráči řekla, takže by vlastně přehodila ty tratě a dovolila by vám stavit jemu obrany. Já se normálně na férovku se vsadím, že já bych byl tak blbej, že bych si toho nevšiml a postavil bych mu brutální obranu. Tak, to byl první. Vyspoň si trošku zasnajprujeme, moje oblíbená kratochvíle. Dělej, dělej. Ty zmrde, ty jsi schválně zpomalil, veď píčo. Já si tě najdu. Tak, teď to dostaneš. Tak, jdeme dále. Tady semhle, kurva, tak semhle. O. A ještě do té lávy, tohle bylo nádherný, on má půlku životu a to já teprve vyjíždím. Teda, má půlku životu a to se ještě vůbec nedostal k žádným mým obranám. To je výhra na všech frontách. Tak, můj jediný úkol teďko je dostat se tam s aspoň troškou života a drcnout mu do té brány a jsme doma. Piče, Arby, přelítnul jsem to, jakž takž, ale přelítnu. Dobrý, na tanku seru. Čínský ohňostroj nikoho nezajímá, tady už je to proražený. Majet na skokánek. Ty jo, hej, tak tohle se povedlo, netrefil jsem tu bitevní loď. To by bylo cool, kdyby se to povedlo. Tak, sorry oči, projíždím. Nejde tady udělat skip, ne, to nepůjde tady udělat skip. Ten už má zase krávy na sobě. Víc kráv. A zatím vypadá, že je v klidu. No, není teda moc v klidu, teďko tam je, on jsem hodil taky docela dobře tu redky. Píče, kurva. Do prdele, a to je v klidu, dobrý, to stačí, hej. Pojď. Slabý, kamaráde, slabý. 134. Tady to máš, prdelní démone. Tak. Dobrý, hej, zajebali jsme démona, teďko už tady nehrajeme za koho to vlastně hraje, já jsem zapomněl, za koho to hrajeme v té kampani. Ale tak jako tak, teď jsme Demon Slayer, teď jsme Doom Slayer. Jsem připravený do pekla s upilovanou brokovnicou. Tak, tohle to máme hotový a dostaneme Da Vinciho tanky. Jo, poznal jsem je. Ale samozřejmě bych nevěděl, že existují, kdybych nehrál Assassin's Creed, jako co tady budu říkat, že jo? Tak, ale, boloňské špagetky, ha? Počkat, nehráli jsme už tuhle Moment. Co to kurva? Však jsme tuhle tu mapu dohráli? Teď jsem tuhle mapu hrál? Já jsem ji nedokončil? Já jsem ji jako doopravdy nedokončil? On mě rozflákal. Já si teď nepamatuju, co to bylo v té minulé epizodě. On je rozflákal vážně dvakrát? A nebo se mi to neuložilo ten progres? Ne, ten progres se vždycky ukládá, nikdy nebyl problém s uloženým Já jsem to posral. Tohle je divný. Já si teď fakt nejsem jistý. Tak jo, jdeme radši semhle. Jdeme do Egypta, trošku exotiky, hej. A navíc musíme načerpat atmosféru na Assassin's Creed Origins. Oh.
No, tak trochu jsem doufal v Kleopatru, ale Ramses bude muset stačit. Tak, ty sadistický parchante. Uvidíme co, ty vole, jak... A jo, dobře, dobře, už jsem si myslel, že vážně pojedeme po nějaký pyramidě, ale vypadá to mnohem líp. Takže, kde pak je můj oblíbený šutrák? Pojď sem, budu tě potřebovat. Tady by se možná mohli hodit i nějaký ty fukary a podobně, ale chci tohle, chci ty bitevní lodě. Zkusíme Da Vinciho tank, uvidíme co zvládne. Tady jasný, jasný, jasný a... Kanon třeba, ok. Tak, a jde se na to. Odkud pofrčíš? Mhm. Jasný, nic moc. Všem tohle to je. Tohle je nepříjemný. Čeká, kam se jako jede? Jo, vy... No to je píčovina. Dobře. To bude stát za hovno, to už vidím. Tady zatím docela... OK, jakž tak. Tady můžete jet vrchem i spodem. A, to je zajímavý. A tady je už jenom cílová rovina. No tak to je teda, ale to je pěkná píčovina, tahle ta mapa. Kdo tohle to... To může být jedině v Egyptě. Tak jo, co dělá ten tank mimochodem? Jo, on se pohybuje z, jako z doleva, zleva doprava, s tím, že... Já nevím, já jsem dva mrdnu, třeba i něco zvládnou. Kdo ví? Tak a tady uděláme klasickou obranu, plnou lepivejch krav. Do toho samozřejmě to chce tady sem tam nějakýho toho bejka. Tak, tady dozadu ještě před ten tank Bull of Heb. Jo, vejde se sem, dobrý. Kurva, co jsem to zase dojebal, tu obranu, boha jeho. Co jsem to kurva postavil? Proč já si tohle to pořád dělám? Já místo toho, abych aspoň jednou to trošku promyslel, co tam do ajzlu stavím, tak to tam jebu, jak děcko, když přijde do cukrárny a matka mu dovolí si nahodit do košíku úplně všechno, co chce. Lítá to tam bez ladu a skladu. Tohle je otřesný pro boha. Já se nedivím. Jako, dámy a páni, já nevím, jestli tohle je docela, já bych řekl, že to je celkem pěkná reprezentace toho mýho přístupu k práci. Nebo spíš k rozložení práce. Tohle je důvod, proč nevycházejí pravidelně videa. Na streamy se ještě dokopou, ale s videama to vypadá asi takhle. Prc, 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 tohle sem, tohle to vydám tudy má. OK, uvidíme, co to ty už jedeš? Tak dobře, tady budeš muset zpomalit kamarádičku a to znamená pecka pro tebe. Tak jo, musím si pokoštovat tu mapu taky. Takže jedeme, tady bude prudká zatáčka vpravo na ten první most, že jo. Hlavně se nerozjebej. Hlavně se, to je čurák, co to tam postavil, on tam fakt dal stěnu. Jako abych to nemohl, no to bych si to teda fakt zkrátil, ty génie. Ježiš, to je čuramet. No tak jo, tak to si vyjebal všechny svoje peníze tady na tenhle začátek, který já jsem mu projel. Prakticky bez ztráty života. Joj! Výbušniny tady, abych nemohl přeskakovat nahoru a dolů, moc chytrý zmrde. Úplný strategický génius. Tak. Ale no tak. Dobrý. Ty vole, tady Bull of Heaven, to je pěkně v píči. Na, ještě že mě jenom odhodil a ne přímo uzemnil. Tady máme důl, co s ním? Haha, on dostal odhození na rozdíl ode mě. To je trapák. Teď to jenom pořádně rozkoulet. To bude pecka, ty vole, já tě tak rozflákám teď. No, 190, maximální rychlost, plný poškození. To je lahoda, jak jsi na tom ty? Půlka životu, takže mi musí dát mý, no jo, ale bylo slabý. Okej, tohle vypadá jako docela jednoduchá mapa. Kurva, tady je to mrtvý. No nic, dáme sem, tank už se sem nevejde. Čekat, sem nemůžu stavit? Vy nemůžete stavit sem vůbec do tadyhle tý... To je pěkně debilní teda, nebudu lhát. To je jedno, zaprcáme to tady s tady věžima. Tak. Tohle to nikdy neprojede. Není šance. Dobrý, toho zase zpomalí celkem pěkně na tom konci. No a my projedeme ten začátek jak nic. Ale tohle bude jednoduchý vítězství. Mám aspoň spravenou chuť po té předchozí epizodě. Ty vole, ale já jsem fakt tu... Já jsem boloňský špagetky fakt nedodělal? Já vůbec nevím. Jako, já vím, že jsem byl pěkně nasraný v té epizodě, ale mě to fakt nevyšlo ani na ten druhý. To je blbost, teď jsem ho tam roz... Já mám výpadek paměti a to se to stalo, to jsem to natáčel den nebo dva zpátky před natáčením téhle epizody. Tohle je špatný, kurva, jestli jenom to nebude tím alkoholem, a? Tak, už jedeš? Tak pojď, sračko. A to byla trefa. Ještě stihnu jednu, než se tady rozjedu sám. Tak kam to ale jebeš? Sem to patří. Bylo těsný, on se fláká na tom mostě, to je hrozný. No dobře. Sadím se, že to zase najebal na to samý místo. Proč jsem dává výbušný barel? To je doslova to nejhorší možný umístění. Tak ukáž, co si tady vylepšil. Kurva písek!
No dobře, tak jo. Můžeš si nechat klidně tady, já to nemám zájem, hej. Jediný, co tady zajímavého je ta pyramida. Jinak je to tady hromada písku, kdo by tu chtěl vůbec žít nebo něco stavět. Tak. No, teďko jsem to neprojel tak dobře. Za první prý jsem spadnul a za druhý prý jsem dostal trošku víc poškození. A ser si slone. A jdeme dále. Dole, ty vole. Výbušniny přímo takhle za zeď. To se nedělá. Co tam ten píčus, jo, on už je tam? No, ono taky ještě aby tam nebyl, že jo, vyjel první a jediný v obrany já mám fakt na tom místě, ale stejně ho to tam pěkně sere, koukám. Ne, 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 do píče! No do trojitý kundy, to je... Dobře, tohleto jsem pěkně dojebal, on už mě narval, ty vole, tohle není dobrý, on mi dal teď odsá slušnou pecku. Tohle to se mi nelíbí, já mám životy pěkně v hajzlu, takže mu dám tak za 130 max. A to ještě budu rád, já jsem čurák. Další výbušniny, to je jako vážně všechno. Tady ten konec jinak mi necháváš úplně čistý. To si rád vezmu. 152, hohoho. Ještě jednu a jdeš. Jestli mi nechá čistý ten konec, jakože nechá, protože je totálně blbej. No. Tak ta třetí rána bude finální pro něj. A to jako teda doufám, jelikož... No on mi teďko stejně nedá tu. Musí být ta třetí finální, jinak to bude... Kurva těsný. Tak jo, musíme udělat něco tady na začátku, tady tu, u toho mostu. Takhle jsem dal nějaký kanóny. Geniální, strategický genius. Tady to chce ještě trošku zpomalení, ať se mu jede hůř. Ty vole, on se přes ten most nedostane. A co by bylo ještě docela dobrý, jo? Už nemám tady prachy na žádnou zajímavou věc. Dáme ještě kanon tady z téhle strany. Tak. O, tak teď se na to musím podívat. Jedeš, tak pojď čuráku. Moc brzo. No ne, úplně perfektně, dobrý. Moje oko mě nesklamalo. Dělej na perho, na perho. Krása. Ty už ho bombardujou, teda ne, že by se trefili, ale snaha se taky cení. Dej mu tam mráček. Prdzo tam. Jeden kanon je v hajzlu, ale aspoň trochu ho to zpomalilo. Dělej, dělej, dělej. Kurva, kdyby ho trefili ještě, aby slítnul z toho mostu, tak by to bylo pěkný, jsem dal moc brzo. Ne, nedal? Ježiš, to je taky idiot. Jak můžu ty vole, jak můžu dostat rek od takovýho kokota? On dostal ještě další. No má půlku životů v prdeli, takže ta jeho rána teďko rozhodně nebude finální, ani omylem. Kdybych ho úplně vypnul, tak by to bylo bombos... Bomba... Bylo by to super, kdyby teď na tom finále prostě dostal přes píču jak svině. Jasně, hromady výbušnin před most. Opravdu dospělácký. Tak. Hele, tady furt má ty samý obrany. Já jsem mu je ještě nezrušil. Co je se mnou špatně? Co mi sebralo tolik životů teď? Proč mám polovinu životů? Moment, co se stalo? Já teď vůbec nevím, co se stalo. Proč mám půlku životů? Úplně v prdeli. A proč on už dojel? O, já začínám mít menší obavy, že tohle ještě prohraju. No do hajzlu. Okay, tady už by se měli být v pohodě. Tak jo, teď to chce šlubku. Teď to chce opravdovou šlubku, slyšíš mě? Tak jo, pojď, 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 krásný rozjetí. Dělej, to zvládneš, to zvládneš. To je ale čura. No, tak jo, no, takže jdeme teďko na finále. Tohle není dobrý, tohle vůbec není dobrý. Musíme vymyslet něco perfektního, nějakou strategii, která nemá šanci, že by se lhala, takže to chce. Semle, Bull of Heaven, před něj takhle dvě, před něj, jak já ty věže dávám, tyhle, já mám takovej postup, který já ani sám nedokážu popsat jinýma slovama, než absolutně retardovaný. Takhle to zamáčkne, tak tady ještě trošku kráv, jo. Ale on teďko pojede o dost rychlejc, takže buď ho musím kompletně zničit, což se asi nepovede, nebo ho musím zmasakrovat těma bleskama. Teďko to chce přesný aim. Nesmím minout jeden jediný blesk. Dobrý, zatím to jde pěkně. To byl první. Tohle to bude druhý. Ano, to byl druhý. Krásná kanonáda ho tady stihla. To je idiot. No to je kus vola. No už nevyjedeš, chlapče, to už vážně nevyjedeš. Tady máš ještě další blesk rovnou z fleku. Ale ten jeho šutrák, ten jako na ty moje blesky teda docela zvysoka sere. Moc mu to nebere. No to snad není pravda, on to úplně mrdá. On to úplně sere teďko. Mu dám další blesk ještě.
Ty vole, to je parádička tohle. Jemu to nedává poškození, když to je přímo při spawnu asi, co? To zní docela fér. Už myslel, že to znova nedolítne. Dobrý, už je u těch kanónů. Bull of Heaven. Dobrý, nic neudělal, super. Ok, nemůžu se dívat na něj, musím se dívat na sebe, já musím tam dojet rychlej, takže teďko maximální tryhard. Oh yes! Jedem. Dobrý, jsem už před ním. Ale ne o moc, takže hej. Žádný namyšlený keci tady. Pojď. To zvládneš. Já mám ještě na konci obrany. On má na konci pěkný hovno, dobře, nemá úplně hovno, ale rozhodně to má slabší. Ty vole! To jsem dojebal. Jsme na úplně stejném místě teď momentálně. Kurva, tohle bude tak těsný. Tohle bude tak těsný, ale vítěz může být jenom jeden. Dělej. To finále ho musí pozdržet. No to ne. To mi nemůžeš udělat tohle. Opovaž se. Ne. Já ho normálně zabiju. To je čurák, posraný faraon. Buzna zasraná egyptská. No tak tohle je konec, kamaráde. Tohle je, ty teď chcípneš. Tohle bude tvůj konec, ty kokotko. Hezky na 3 zásahy. Zatímco ty, mně ještě zbylo pár životů. To by už ne, skurvy synu. Tak, na druhý pokus to šlo. Ale byl docela dobrý, ne, že ne? Nebo jsem já byl klasicky hodně špatný. Tak. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro dnešní epizodu. Doufám, že jste si užili. Máme tady boss fight se Swingou tedy. No a potom nám zbývá ještě boloňský špagetky dodělat. A tadyhle jsou další dvě mapky. A tamhle je možná ještě jedna. A nebo ne? Asi nejsem jistý, ale vypadá to, že tu ještě je troška toho obsahu. Ne, že ne. Každopádně děkuju moc za sledování. Uvidíme se co nejdřív u další části. V popisku pod videem samozřejmě odkaz na herní obchod X-Zone. Potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny s mýma motivama. Pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe. A nechybí i facebooková stránka pro všechny informace. A Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky dámy a pánové, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. A do další části. Nazdar!